toto je náš nejstarší účastník závodu Olda Groch a jenom nám stručně řekne na kameru, co ho přivedlo na dnešní Rejbek mikulášský závod? Tak jednak Senka rád jezdí, protože je tady bezvadná partia a když jsem se díval na video, tak byla taková zajímavá trať. A co doma? Musím se nějak bavit. Díky. Otázka. Rejbek mikulášský závod, co vás tady s panem Klíčníkem přivedlo? No, tady jsme byli už loni, bylo to tady perfektní, užili jsme si to, bohravá zábava, superový lidi, nádherná atmosféra. Ano, a tady pan řekne co jako na Rejbek vánoční mikulášský závod? Úplně luxusní závody, jsem úplně unešen, nenašel jsem tu jak na republice předjezdce, který mě limitoval skoky, nikdo mě nechce vyloučit, že skočím dál, je to tu úplně nádherný, ceny levný a žádnej blb mě nepředepisuje pneumatiky. Nádhera. Děkuji. Co pak se ti líbí na Rejbek mikulášském závodu? Byl jsi tady taky včera večer slavit? Jasně. A slavil dobře? To víš, že jo. A jsi ready nebo máš trošku handicap? Nerozumím ještě jednou. Handicap máš nějaký alkoholový nebo? Ne. Všechno v pohodě. Jasně. Paráda. Díky. Co přivedlo na mikulášský závod Rejbek? Další otázka, úplně stejná. A slavil včera Mikuláše nebo co to tu bylo? Včera jsem to nebyl, protože jsem se potřebovala vyspat, tak jsem včera radši budu spát. A dobrý? Dobrý závod? Líbí? Dobrý. Super. Dobrou chuť přeji vám, pane. Ty taky. Ne. Líbí se vám na mikulášském závodě? To víš, že jo. Prodávají tady strašně dobrý bifteky. Akorát tam chybí ten rum. Co se vám líbí na Rejbek mikulášském závodu od včerejšího dne? Závodění nebo pastba? Mně se včerejšího dne nelíbí už nic. Cože? Že bych spal. Mm-hmm. Po včerejšku. No. Mm-hmm. A vám a tobě? No. No comment? On ještě spí.